Máš rýžovat. Co? Máš stekáč. Nemá teď, jak jsem dívala. Zdravé se nevypadlo, jak to předělal. No, tak to budeme druhou. To je vychovka, že? Pan Stolný, evidentně. A jakým stylem? Pojďte si to zkusit, ne, Natálko? Jen si to a tak to namočíš a tak to točíš, aby si to ten písek trošku vyplavoval, ne? Jen si to dolů, no. Trošku si to potom, tak. Tak to měj potopení a tak s tím to, a ti to ten písek trošku vyplavuje. No, ještě. Tak, pomalu. Trošku si ho nakloně, ten písek to dostává, musíš dostat ten písek ven, víš? Tak. Chceš to taky zkusit? No, to. A teďka bude teďka chvilku zkoušet. No, víš to, Pán Boha. Další víno. No. Zetřím, aby to zůstalo dole. Máte si to zkusit, dejte to Matěvi ještě. Když tam máme nějaký písek, hlavně to nevykovceli do vody, jo? Dám zlatovka. Tak, a tak to dělá. Pomalu. Kanada má tu výhodu, že má pochybno a Dívej se. tady tohle spláchneme. Čekej, co tam zbyli. Na vrchu je. Čekej, co nám tam Ty tam nemá. No to dobře Písmo to. si žádný nebylo. Teda. Tak to není tak těžký. No, to můžeme zkusit dát potoce, ne? Co? Budeme to zkusit do potoka? Budeme, půjď zkoumat, co ženci pánev, ale. No já tu pánev nevím, já jsem někde zatratil. Teď se neprodává nikdy, takže máš. Já jsem se ptal. No ty se musíš tady dát